14, 15. A 60. A 70. 71. Ježiši. Co to byla koc? Mluvím. Mluvíš krásně. Můžete začít. No, jí pochválila nás, ne? Vy taky samozřejmě. Proto. Do studia k nám přišel režisér pohádky Saxa na Alice Kouzor, pan Václav Boríček. Dobrý den. Dobrý den. A herečka Uršula Půlková, která v pohádce stvárnila Čarodějnici. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste byli právě na prvním promítání vašeho filmu, tady postavili. Jak vnímáte atmosféru v kinosále? No podívejte, já vždycky mám rád, když stojím před plným kinem a uvádím film, a když se podívám po tom publiku, když s ním navážu kontakt, když jim položím otázku, jako jsem se zeptal, kdo z vás neviděl Dívku na koštěti, původní film, jehož druhý díl jsme teďka právě tady, druhý díl tady předvádíme, no tak žádná ruka se nezdvihla, nebo jenom jedna ruka, ale to snad byl omyl. Nebo to byla schválnost taková, no, jak se to děti dělají. Ale já si myslím, že ten začátek a vůbec průběh toho filmu je v takovém napětí, protože ty děti vlastně čekají, co se bude dít, co bude, ty tam děti postavičky a tohle to všechno tak prostě tak vyčkávají a jsou napnutí a to je právě důležité. Prostě fantazie pracuje a no vůbec musím říct, že atmosféra, když děti přijdou místo do školy, do kina, takže za prvé z toho mají radost, že se trošku ulejou ze školy, a za druhé to publikum dětské je mnohdy daleko jaksi živější a temperamentnější, než je publikum dospělých lidí. Děti reagují bezprostředněji a hlavně je to kolektivní vnímání, že řekněme na pláti se odehraje nějaká humorná situace, jeden se zasměje, všichni se přidají a najednou je z toho nádherná atmosféra. Dívka na koštěti končí tím, že se Saxéno dostává do světa lidí. Nebylo těžké na to navázat? No to nebylo těžké, když se přišlo na nápad, že za těch dalších 20 let, co uplynulo od toho okamžiku, kdy utekla z té Říše pohádek a usílila se mezi lidmi, tak pochopitelně předpokládáme, že chodila do školy, vystudovala, osvojila si jaksi lidské návyky, splynula s prostředím, vdala se, narodila se i holčička a tady to začíná. Poněvadž holčičce se uplynulo několik let, už taky chodila do školy, dokonce do druhé B, jak se ve filmu dovíme, a odtud začíná nový příběh. A proč jste se rozhodl právě pro pokračování Saxány? Nebál jste se, že to je trošku risk? No, já jsem dostal na výběr, abych si vybral některou z našich postav, nebo některých z postav, o kterých jsem už filmy natočil. Byla nabídka zněla tak, že by to mělo být, mohla být třeba hrdinka z Popelky, nebo hrdinka z Jak utopit doktora Mráčka, nebo hrdinka z některého seriálu, třeba Arabela. No, ale my jsme se s Masolkem rozhodli, že zvolíme právě Dívku na koštěti, až tam to bylo jaksi nejpřirozenější, že teda ona zůstala mezi lidmi, narodila se jí dcera a to je tedy začátek. Dcera je samozřejmě zvědavá, něco najde, nějakou relikvii po mamince, ona vůbec netuší, že její maminka byla čarodějnice a že její dědeček je netopír a žije kdesi v pohádkovém světě, ale to všechno se doví. Jak byste porovnal natáčení toho prvního filmu s druhým? Byl to naprosto propastný rozdíl, poněvadž to rozhodnutí naše s Macourkem, když jsme dostali tu nabídku, tak bylo doplněno tím, že bychom tentokrát už více využili trikové techniky, než jsme ji respektive jiným způsobem využívali trikovou techniku, než by to bylo v první Dívce na koštěti. Tam jsme si ty triky vlastně napsali, vymysleli, jak by měly vypadat a pak je
za pomoci kamerama Vladimíra Novotného důkladně promysleli, jak by se dali realizovat, a vlastně se to stalo součástí filmu, že jsme točili normální hraný film a do toho jsme rovnou točili triky, takže když jsme udělali trik, tak druhý den ráno, když přišel čerstvě vyvolený materiál z laboratoří, tak už jsme viděli, jak se trik povedl nebo nepovedl. Pokud se nepovedl, tak jsme ho zkoušeli tak dlouho, až byl prostě v tehdejších poměrech, až byl dokonalý. Teďka nastoupila teda počítačová technika, takže ty postavy, které se tam vyskytují, některé postavy, které se v ději vyskytují, tak jsou uměle vymodelovány a rozhýbány na počítači. Samozřejmě, že potom animátoři s ním mají jaksi obrovskou práci na tím ty přirozené pohyby, aby se příliš nelišili od lidských postav. A dokonce, protože ty postavy také mají poměrně dost dialogů, tak musí podle toho mít mimiku. Čili já jsem musel od herců si nechat namluvit dialogy těch budoucích postav a animátor potom měl naučit sluchátka, odposlouchával zveč těch umělých postav a podle toho jim pohyboval vlastně tváří, pohyby úst, mrkání a tak dále, prostě dával těm uměle vytvořeným tvářím živoucí podobu. Paní Kluková, vy hrajete ve filmu Čarodějnice. Je to ta dobrá čarodějnice, co lidem pomáhá, nebo ta zlá, co lidem škodí? No já si myslím, že je to dobrá čarodějnice, protože Saxan se pomáhá, tata má určitý úkoly, teď se dozví vlastně ode mě, no ode mě, ale od ty čarodějnice, kterou hraju, tak se dozví, že jí dědeček je netopí, je to poprvé slyšet, ona vůbec nevěděla předtím, že nějakého dědečka má. No a takže ta čarodějnice je určitě dobrá, pomáhám Saxance. Když teda vlastně jsem už hodně stará čarodějnice a propadla jsem hazardu, protože hraju na automatech a dokonce i vyhrávám, že pane režisére? No dokonce, ale k tomu jsou komentáře, tam jeden čert, že to strašně závidí, že vyhrála. Ale ten hostinský, který sleduje, protože ji tam každý den vidí u těch automatů, tak říká, prosím tě, když ona to tam sama všechno naházela za ty léta. Ano. Jaké to bylo zahrát si čarodějnici? Tak, já se cítím sama jako, trošku jako čarodějnice, protože zabývám se tímhle trošku, takže pro mě to byla velká čest, že jsem si mohla zahrát tu čarodějnici. Až na ten hazard, až normálně nehraješ? Ne, to ne, normálně nehraju, ale ráda bych. Já se přiznávám, ráda bych vyhrála. Ráda bych hrála i vyhrála, já se přiznám, že to vůbec neumím. Dceru Saxány hraje malá dívka ve filmu. Jaké bylo těžké spolupracovat s dítětem ve filmu? To tak bylo, protože Hrenka žádnou takovou zkušenost v životě neměla, takže to bylo poprvé. No a samozřejmě, že to pro ní všechno bylo nové, byla zpočátku trošku nejistá, a když jsme zkoušeli, ona se to musela chtět naučit. Dostala text, ten se naučila, uměla ho bezvadně říkat s patřičnými intonacemi. No a nakonec jsem teda sáhnul po této dívce ze skutečně širokého výběru. V počátku byl takový konkurs, že jsme najmuli agenturu, která vyhledávala prostě dívky v tomhletom věku. Já jsem jim teda dal, jak by měla asi vypadat typově, jak by měla vypadat, aby tam bylo trošku nějaké té malé čarodějničky v tom výrazu a vůbec jaksi ve fyziognomii. No a když jsem vyzkoušel teda větší množství děvčat, tak našla spadla volba na Helenku Nováčkovou, se kterou jsem to celé potom secvičil, no a vedl jsem jí tady těch jednotlivých záběrech, takže jsem jí to taky trošku předehrával sám, kudy by měla jít, jak by se měla tvářit, jak by se měla pohybovat a tak dále. A jak by se podle vás měla tvářit malá čarodějnice? Jako normální holka, poněvadž ona není čarodějnice, ona je holka, ona se jenom setká s tím pohádkovým prostředím a protože si navlékla šaty po mamince, tak se zařadila mezi malé čarodějničky, které ji vzali mezi sebe a dokonce se tam taky prolétne na košky. Tak malé Saxáně možná určilo budoucí kariéru, tady ta zkušenost. Jak byste se dostala do hraní? No tak to je hrozně dlouhá historie, jak já jsem se dostala k hraní.
To si myslím, že ani... Já jsem začala jako amatér hrát divadlo, a protože jsem původně zdravotní sestra. A chodila jsem do amatérského souboru a potom jsem dostala nabídku do profesionálního divadla a dneska vlastně už je to 45 let, co se tím, touhletou profesí živím. Prozradila byste nám něco na pana režiséra v průběhu natáčení? No tak nemůžu na pana režiséra nic prozradit, protože nevím, co bych na něj měla prozradit, jelikož nic nevím. Akorát to, že jsme spolupracovali po druhý, protože já jsem měla taky takovou malou roličku v Arabele a byla to pro mě velká čest, že jsem mohla teda s panem Boličkem pracovat. Byla jsem hrozně ráda. Asi několik nocí jsem z toho ani nespala, když jsem se to dozvěděla. Ne několik, ale dvě. Takže a co bych já mohla prozradit, to nevím, pane režisére, podpomožte mě, co bych já tak na vás mohla prozradit. Že má rád knedlíky.